Hele, co je vůbec dneska za den? Sobota. Ok. Tady prostě nebaví, já umírám. Já taky. Když bychom někam jeli. Ne, asi. Nebo mít dovolenou. Já jsem bájo. Už se nudím. Takže nedělej blbosti, ať nás zase kránou do čapat. Extrémně. Pamatuješ na to minulé, jak jsme udělali tu kravinu? Jo, to bylo. Ani už nevím, co to bylo. Víš vůbec, co to bylo? Já ani se to nepamatuju. Tak nic, tak jdeme hlídat ho. Ach jo. Mezitím v zámku. Co budeme dělat? Nevím. Upřímně. Když by nám dali nějaký úkol aspoň. Máme tady prostě jenom hlídáno. Tak prostě nebaví. Jsem na to dveří. Jídel. Já už asi budu dělat nějaké jídlo. Jak ji udělám? To je zajímavé. No tak asi dám dětem tohle. Sakra, nebo vypadá, že to omluvila. To se nestalo. No takže já to asi takhle stavím to na nějaký, jak to dám do misky. No tak to se nestalo. Tak, já to sem dám. Mezitím u rodičů. Mě tam u toho nenatáčí. Dobré ránko. Zlatíčko, stávej. Ještě 5 minut. Jo. Tak jo. A já jdu zbudit děti. A ty můžeš jít asi zatím do kuchyně nebo podívat se. OK. Královně, tohle. Dobrý den. Chcete něco velkého? Tak asi nějaké 5 zatím. Tam máte. Takže. Kde? Tady třeba to je jedno. U dětí v pokoji. Můžeš jít. Mám volno, vyzletí. Vstávat, zlatíčka, vstávejte. Kate. Meliso. Vstávejte. Jo. Dobré ránko, mami. Dobré ránko. Lukasi. Doufám, že bude něco extra dneska k snídani. Můžeš jít zatím k jídelnímu stolu. Dobře. Dobré ránko, tati. Dobré ránko. Ještě 5 minut. Žádných 5 minut, Latičko. Dneska je velký den. Jste zapomněli? Co dneska? Jdete do školy. Jako vážně. No tak dobře. Byste ještě něco k jídlu? Tak dobře. Cokoliv. Segra, stávej. U jídelního stolu mezi tím. Tak co? Co budete dneska děcka dělat? Nevím, upřímně nevím. A těšíte se do školy? Jako jo.
Asi jo. Po dlouhé době. Tak jo. Tak se můžeme pustit do jídla. Dobrou chuť. Už jsem tady s tím jídlem. Dobrou chuť. Mezitím po jídle. A to jídle. Tak jo, teď si můžete jít zatím dělat, co chcete. Odpoledne vás čeká teda škola, tak se pak připravte. A můžete jí někdo vzbudit tu vaši hlídačku a můžete. A nezapomeňte nakrmit kocoura, jo? Neběhejte po té chodbě. Pardon. Jdete ven? Jo, můžem. No tak jo, ale vy o tom vaši rodiče? Mami, no, můžeme jít ven? Jasně. Tak já tam budu hlídat, teda ať si nic neuděláte. Takže venku. U brány venku. Tak pojďte, děcka. Jubi! Hej, počkej. To je jako malý poslední. Ať si Zase! Ne bože, oni tady zase lítají. Dělejte. Hej, kde jste jak spadli, ne? Počkejte, vám pomůžu, ať nepadáte. Tě vezmu. Počkejte na mě. Tam první, víš? Ona je tam první, protože jsem ji vzala. Jak? Haha, první. Tak to není fér, upřímně. Belindo. No. Tak co budeme dělat? Je, čau. Čau. Jo, počkej, jste venku. Jo. Ne, asi, jsme v nebi. Bože. Sorry. Jsem udělal něco špatně? Já nevím, on je asi takový furt, já neznám moc. Bože, a kdo to vůbec je? No, stráž, která vás hlídala v noci před vaším poklídem. Aha, tak toho neznám. No to zeptejte mamky. A jdeme do trávy si. Pomalu. Trávě. Oh shit. Říkám pomalu, ať Tady je to nespadnete. dobrý. A hlavně se nestraťte, jo, děti. Bracho, jdeme si... Žádný ztracení. Děti ho pojďte se ztratit. Chytej, baj máš babu. Pojď sem. Já vás zase budu muset hlídat. Když se z vás někdo ztratí, tak se mě nepřejte. Sice to pak bude na mě. Vítku. Já jdu radši ven, budu na vás čekat venku. Jo, před trávou. Mezitím o pár minut později.